Zdravíme tě u další reakce. Mé jméno je Vojnaro, tohle je Money side. a my jdeme reagovat dneska na AC'se. Jak všichni víte, byl ve Vrepu a měl brigádu v batohu. Škoda, že jsi nepamatoval lyrics, jako za mě jako máš fakt jako takové zvučné písničky, už předtím jsem tě čekoval trošku, protože mě vždycky zajímá ten background těch ostatních těch rapperů jako na tom v rapu, tak jsem si je vždycky všechny projížděl. Škoda no, že jsi byl jako ožrali nebo co z toho. Že jsi to dojebal. Že jsi dojebal, kámo, prostě no. Jestli můžu říct já, nevím o koho se moc jedná, viděl jsem možná tak jeden ten díl, kde jsi to dojebal. Největší swag, kámo. Viděl jsem fakt jenom kousíček možná, ten jeden díl, takže pro mě to bude úplně něco nového, ale těším se, jsem zvědavý. Pokud máte něco u sebe, nebo máte na něco chuť, dejte si to k tomuhle videu, klidně to stopni, zajdi si pro to, my počkáme. Jestli máte chuť, tak si dejte blátíčko, energy čáček, cokoliv, protože my jdeme reagovat. Let's go. Bitch mi sleduje DM, já jsem chtěl mít jen volnej říjen, babe. Mám piči všem tvé kamarádky, radši mi řekni za kolik uděláš backflip. Sedím vzadu, rolem za můj kolon, myslím Margiela. Jenom se rychle to stopnu a podívám se, jestli tu jsou lyrics. Nejsou. Jak si na mě rozjel Eminema, bratře, tak jsem absolutně nechápal, co mluvíš. Nebo tady jsou, víš, že zapnu? Radši mi řekni za kolik Nejsou. Beat zatím super. rolem za můj kolon, myslím Margiela. Bitch mi sleduje DM, já jsem chtěl mít jen volnej říjen, babe. Mám piči všem tvé kamarádky, radši mi řekni za kolik uděláš backflip. Udělej mi sem teď bitch, si servis, VIP servis, bitch. Mám v piči všechny tvoje kamarádky, řekni mi za kolik uděláš backflip. Backflip. Backflip anebo backflip? Jak si to myslel, kámo? Backflip? Měl jsi tam mít ty lyrics do píči. Nebo backflip? Měl jsi tam mít ty lyrics. Já z boje posílám zipu v lupeky a feeling fine balance kick. Sedím na backu, pak z backu DNB, Tam bych se chtěl zeptat, bratře, co děláš na té klávesnici, když máš vypnutý počítač? Třeba hraje Geometry Dash, kamo, ale prostě, jestli to akorát zabluroval, víš co? Třeba píše esej nějakou, vole, nevím, do školy. Nechtěl vědět, a o tom víme, ale protože si to tam začernil, anebo to fakt není zaple prostě. Kamo, napiš mi to do DMs, co si tam dělal, fakt mě to zajímá. Bitch mi sleduje DM, já jsem chtěl mít jen volnej říjen, babe. Mám piči všem tvé kamarádky, radši mi řekni za kolik uděláš backflip. Sedím vzadu, rolem za můj kolon, mate. Bytě píšu, pár sedím na pice, jo. Na Airbnb, poštím rap DNB, Beat za mě, myslím si, že to je právě ta new wave, new jazz se to jmenuje, ten beat. Zároveň mi to připomínalo, jak si říkal ty, R&B, DNB beat. A nebo to byl ten, no jako teďka ten new jazz, co je ta bassa pozadí a takový ten bouncy loop disky a škoda, že tam není ty lyrics, protože jako vím, že to je asi víme, že to je jako kdyby o holce, které chceš, aby udělala backflip a že si chtěl mít volný říjen. Takže od 1 do 5? Kámo, řekni si první, co si o tom myslíš. Kámo, ty Troubo jeden, kdybys to nedojebal v tom Dmegu, na rovinu ti to říkám. Nechci být hnusný, myslím to dobře. Protože kámo, z toho Dmegu, když to tak poslouchám tu songu, věřím, že to není jediná jakože taková songa. Mi ta songa jako líbila, bylo to podle mě fajn, bylo to super. Říkám, prostě toto je úplně velký rozdíl proti tomu, co jsem prostě viděl a slyšel v tom Dmegu. Jestli bys to pustil velké, nevím. Je to úplně 101 proti Dmegu, kámo. Takže jak bys to hodnotil ty od 1 do 5? Za mě jako super settings
máš vybrané dobré scény, jak tu s tím vypnutým notebookem, počítačem, celkově v tom pokoji, že si byl, jo, pak před tím shopem. Taková pohodička, jo, tak šlo vidět, že spíš chill ve městě. Jestli tady toho borce doma, kamo, že tam má tiskárnu na kulatém koberci. Damn! Na tom samém koberci má židli, která je děravá. Damn! Mimochodem, nebavím se o tom vysatém tričku tam. Damn! Vůbec se nebudem bavit o tom, že máš vyplý monitor, iMac, počítač od Apple. Nebyly nějaké extrémní efekty. Jediné, co mi na tom sere, že tam nebyly ty lyrics, jako kdyby pod tím videem, ale vím, že si to myslel nějakou asi artistickou formou, když je to i v takovém formátu, jako kdyby, že to je jenom čtverec, že to není jako kdyby přes celé, když to kliknu. No, je to jenom čtverec, takže si asi myslel jako nějakou artistickou formou, jako že to bude jenom jako nějaká kamera taková menší. Ty lyrics by se tam opravdu hodily, protože občas ti jako kdyby rozumět úplně nejde. Myslím si, že to je pointem tvé hudby, myslím si, že je to hlavně o tom vibu, protože tak to z tebe cítím a z tebe všech, jako z těch všech tvojich písniček, co jsi tam měl. Spíš o tom takovému bumpování hlavy a o té dobré náládě a prostě takhle spíš než o těch lyrics, aby to spíš znělo dobře, než aby z toho měl někdo nějaký lyrický požitek. Master a dělal jsi z master, dělal jsi z mixa master, beat jako za mě super, jestli jsi dělal i beat. Ty jsi pod labelem? Hold on, brother! Tak to jsme nevěděli, tak to... Ty jsi mi úplně vzal pičo vzduch z plic, vole, teďka. Já se omlouvám. Takže, a co mě na tom nejvíce sralo, byly ty lyrics, jako kdyby, no. Myslím, a někteří si na to potrpí. Já třeba, kdybych tě poslouchal, tak mi je to jedno. Já se na to dívám jako kdyby z takového objektivnějšího hlediska. Jo. Je to takové originálnější ten beat, neslyšíš ho tolik jako kdyby v Česku. Bouncy a zakládáš si na té melodii a je to pro mě jako kdyby něco čerstvějšího než normální rap. A za mě asi taky dva, možná jedna minus. 2 plus, jedna minus. 2 plus, jako super, líbí se mi to, není absolutně jako žádná debata o tom. Je prostě super, že jsi pod labelem, přejem ti to, je to bomba. A jenom fakt jedna věc, prostě ty lyrics, jo, prostě když víš, že máš jako fakt melodickou písničku, kde to není o tom, že je ti rozumět lyrics. Tak kámo, jak chceš potom, aby ti zpívali ti lidi prostě ty tvoje písničky, když potom nebudou vědět, co tam jako kdyby říkáš, víš Tak, co? Nebudou na to moc dělat také ty TikToky pičo a víš jak, to je promotion. Jakože není to vůbec žádný hate, vůbec, ne. Absolutně ne, jenom prostě, když víš, že máš takovou melodickou písničku, která je o tom vibu a nemáš tam úplně jako nějak to jasnější vyjadřování, jo, tak je tam prostě lepší asi hodit jenom ten text, jakože zabere to reálně si myslím, že třeba kolik, 5 minut, 10, jo. Taková maličkost jenom, jakože jo. Fakt je to super, líbí se nám to, takže. Jestli máš třeba ty lyrics na Spotify, to nevím, to jsem nečekoval, ale určitě se to hodí jak pro tvé fanoušky, kteří si to budou lépe pamatovat, když si to budou u toho číst, tak se jim to i jako kdyby pasivně vrývá do paměti, takže si to potom budou třeba i sami broukat, jak funguje jako divně a kdybys tam měl ty lyrics, tak určitě by se to jako kdyby více těm lidem zarilo do paměti. Jak říkáme, je to něco živějšího, je to něco fresh. Přejeme ti všechno nejlepšího do nového roku, ať se ti daří, co budeš chtít, ať jsi zdravý, ať jsi bohatý. Doufáme, že to daleko dotáhneš. Doufáme, že ti label dává pořádné peníze. To je všechno ode mě. Za mě taky. Takže jestli chcete i vy mít reakci od nás na vaši písničku, tvorbu, cokoliv, pošlete nám to na Instagram. Instagram je dole v popisku videa. Odpovím ti hned, protože nemám život a jsem na sociálních sítích 24/7. To bude moje outro, kamo. Dobrý outro. Mějte se hezky, mějte se rádi, my se loučíme. Ejo, free